Nejhorší? Jasně. Jakou nejhorší? Já už jenom budu to nejhorší. Počkej, počkej ještě, podrž to. No, no, jsem to stejně. Jo, je to vidět, no. A je tmavá? Není, jako já. Já tě nevšimu. No, to jsi ty. Tak. Hele, měli bychom asi udělat nějakou malý tatou pauzičku. Jo, uděláme. Jo, uděláme ještě ten záběr jeden, jo. Jo. Já bych si potřeba vyházet tohle misku z ústavy, že? Jo, jistě. Proto já jsem chtěl tu vanu velikánskou, co mám tamhle, já jsem chtěl na ústavovače, že to je málo. Teď ti říkám, to je málo, ty vole. To je málo, ty vole. Voilà. Kolik jich děláš, ty dáš víc a děláš? Ne, to je jiná zase. To je jiná. Tohle je podobný záběr, ale jiný. Klidek, Luďo, oni budou. Počkej. Tak, žoužlej. Žoužlám. Žoužlej Rájbacha, jak to poleze. Tak ona má, tahle ta kamera má... Normálně jít na tohle světlo. Normálně úplně je to vidět, ty vole, jak ve dne. Fakt? To je fantastický. Podívej se sem. Já to vidím, no, paráda. Vidíš, jak leze ta fotka. No. To je paráda. Jako ještě černocha? Ještě ho nech. No, ještě to musím nechat provolat. No. To není hotové. Já ti povím. Ty máš ještě vývojku, nebo to je poslední? Mám ještě. Tak mě musíš ještě tam přilejt. Přileju. Musíš mi přilejt, já to mám. Ty už to vyjebal tamhle ty vody všechno, to nechám. No to víš, jo, ty vole. Odkapat, ty vole, jak, za co ty jsi židovský keťas, ty vole, ty šetříš, ty vole, to je hrozný, vole.